Je to tady. Arch Survival Ascended se nám dostal na konzole a vypadá to zatím dobře. Tohle natáčím předtím, protože jsem zapomněl udělat úvod. Máme tu tři věci, které nám zůstaly a jednu novinku. Je tu Join Game, co je klasický seznam serverů. Pak tu máme Create nebo něco. Tady si normálně zase ty světy vytváříme, jdeme hrát sami. Zatím to je The Iceland, jako jediný. Ale pak tu jsou i modovaný a to je právě z modu, která je ta největší novinka snad na konzolích. A to je mod seznam, kde prostě na rovinu je seznam modu. A je to úžasný, na rovinu, koukal jsem na ty mody a některé jsou opravdu dobrý, vypadají hezky. Třeba kdy tady něco vyberu z tohoto, co by mohlo být dobrý. Třeba tohle. Tak tady máte teď Dinoše, Raina teď a hromadu dalších, tamhle dole je ten seznam. A tady je obrázek, jenom na tom to nejde nějak dobře vidět. A tu je třeba tady ten mod, a tenhle třeba vůbec nevím, co dělá. Dělaj. Nevím. Všechno se dá přečíst, najít to, ale teďka už asi pojďme přímo na to, pojďme se podívat na hru. Lidi, postavu jsem rychle jsem si teď vytvořil, abych ztratil čas a tam půjdeme na spawn. Co vyberám? Je něco středního, těžkého, zelený, to bude easy, to budou ty základní lokace, ten kamenný ostrov a takhle. Dá, jdeme na červenou. It's been so many cycles since I was her. Do I even still remember hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith. While they've been gaining power. You have to reach me. Everything depends on your survival. Master this world. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, survivor. You may be the only one who can. Tak, dostali jsme tady nějaký úvod do příběhu. To je úplně ten samý jako z minula, ale jo, hra už je tady, dobře. Tak jo, ukaž se, pojď, podíváme se na tebe. Graficky i co je všechno novýho. Jinak, chci se rovnou i omluvit za hlas, nevím co s tím mám dělat, ale prostě je doba zimy, všichni jsou nemocný a nám je to dolezlo už tati. Okej, nová animace chození, nová animace vody. To je hodně dobrý. Jdeme se podívat z prvního pohledu. Tu to najdu, tak nic. Najdu potom. Wow. OK. Pod vodou to vypadá stejně, ale furt nevím, vypadá to zajímavě. Ale teďka se pojďme podívat. Ten stín vypadá hodně dobře. I ty stromy, všechno. A nová animace sbírání. Dobře. To je moc věcí najednou. Jak mi zjou ty listy, to je super. No, ale tohle se propadlo celý, dobře. Pojďme vyrobit si trumpáč. Jo, a to byly nový borůvky. Dobře, otáčení postavit je to samý. Teč. Potřebuju teč, takže dobře. Věci tady si je úplně to samý, tohle je stejný, ze stejný, jsou to samý. A mapa přibyla. Dobře, takže tady je nový mapa. Můžu mít i normálně počítat mapa. A jo, i z třetí osoby. Dobře, to je novinka velká. Ale teďka se pojďme podívat přímo, co tu všechno máme. Takže, co tu je za věci a tak. Dinosaurus. Wow. Ale vypadá to dobře, je ta animace chození nová. Tak, trumpáč. Pojďme, Diloposaurus. Tam je malý? Tam něco malýho běhá. No to je za zem, já to tam vidím a já nevím, co to je. Vůbec mám tušení, co by to mohlo být. Tak půjdu na trumpač, či halo, dej se tam. Dobře, vezmeme to takhle, bychom ho mohli zabít. Nějaká kůže a maso se bude hodit.
Jsou tu dva, dobře. Ten má hezkou zelenou barvu. Okay. To bude asi kvůli tomu eventu. Ani nevím, jestli ten event tady je, nebo teď není. Já to neví, jestli to je event tady, je to event na jako díku zdání, který se začal 1. prosince, co je pátek. Takže tak, mají být velké barvy dinosaurů, jako rozsáhlé, oranžové, hnědé, když hnědá je klasika, až po další barvy. Je to hodně, ale teď mě zajímá, jako jestli můžu tohoto malýho ochočit, anebo jak ho ochočit. Tak, teďka by se tam mělo objevit tlačítko, je tam, a máme ho. Náš první dinosaurus je Diloposaurus. Doufejme, že přežiješ co nejdéle, a tamhle jsem viděl Megalodona. Myslím, že tam nebyl jeden, co se mi moc nelíbí, ale dobře. Vypadá to úžasně, ta hra. Graficky jo, bude to dobrý, jenom si poupravit nastavení, to budu dělat po videu, a nebo to tady střihnu, jak to budu nastavovat. Ale teďka pojďme, co tu máme? Inventář, tohle je klasika, to je to zůstalo, dobrý, to všechno zůstalo, z původní hry myslím. Tak, inventář je stejný, teď ti seženeme maso, tady z tajstvých kamarádů. Tady je animace vody, i když nejsme ve vodě. Počkej, teď vypadá ve vodě. OK, není špatná. To bude lepší s lukem a šípem nebo tak nějak. A teď, jak to dostat dolů? Protože takhle to nejde. Jak to funguje? Opravit to nechci. Ne, tím pojedu dolů. Ne. Dobře, tady je filtrování. To je fajn. Ale spíš, že to chci dostat dolů. Do toho inventáře. Jak to tam dostat? Ne. Nevím. Pojďme si pro věci na setěru. A dáme mu aspoň nějaký jídlo. Ať tam není jako bez jídla. Tak pojďme. Ne, takhle to zase nejde. Dobře. Ne, zkusíme dvakrát křížek. Kaž, bude to fungovat. Jo, funguje to, jenom teda chvilku to trvalo. Pojďme znovu. Jo, teď to je rychlý. Dobrý. Tak, ale co teď? Co teď? Jak to... Tohle ale nefunguje. Jak to tam dostat? Pojďme zkusit. Ne, takhle zatím ne. Nejde to, to jsou levely, ne. Jak to tam dostat? Možná... Nevím. Nevím, zkusit podržet křížek. Možná, ukáž, vyzkoušíme. Ne, tak počkej, znovu. Vyzkoušíme. Jo, funguje to. Jsem asi držel něco jiného než křížek. Dobře. Dobře, takže... Jo, když držíte křížek, můžete ty věci přenášet, pohybovat s nima rovnou. Dobře, teď jsem... Ne, nevyhodil jsem to z inventáře. Dobře, tohle je fajn. Už víme, jak se to dělá. Už asi po 8 minutách. Nebo 5 minutách, nevím, jak to tady řeším. Dobře, pojďme se to dát do váhy. A odemkneme si setěru, kopí, oheň. Tady jsou stavby, doopravdy tady už je jenom zeď, vynechali dveře, okna, to je dobrý, to si ukážeme v příštím videu, nebo v tomhle, nevím, ve kterém si postavíme základnu. Dobře, tady tyhle věci, vemkneme si. A kopí, a tady to, potřebujeme teč, na oboje dvě. Tady dobře, vememe si teč, bude tady z té palmy, dáme si k tomu třetí osobu. Tady jste malé. Je to strom nebo není? Počkej, to je těř. Jo, to byl těř. Dobře. Ale vypadá to hodně dobře, ta chůze. To je malý dinoš, je to takhle z té výšky. Výšky. A ty stíny taky, i když teda ten je u jeho ten stín, to je přímo pod ním. Mi přijde. Dobře, pojďme mu získat nějaký maso. Ať nějaký tady má. Ne? No tak, kolik? Jaký to je level?
buď kolik má teď životu, prosím. Tohle teďko, to ten už by měl být dávno mrtvý. Je, ne? Dobře. Je, jdem si ho, jdem kdo asi kopí. Maso, tam tebe. Teď nevím, jestli tu je nějaký aim assist nebo ne jedný. To mi to přijde, že jo, ale i že ne. Nevím. Tak, ne, dáme ti tady maso. Jak máš? A pteranodon. A hezká barva, modrá. To opravdu nevím, jestli modrozelená. To nevím, jestli je ten event, anebo to je normálně. Teď doopravdy nevím. Teď jo, pojďme si vzít. Tady, nevzít, pojďme tady stěžit další palmu. Na teď. Tohle by mohlo snad stačit, nevím. Třetí osoba. Tak. Jo, tady. Tady je dobrý, máme na oboje dvě. Teď si to hodíme dolů. Kam, no setěra. A kopí. Všechno je klasické. Teď je vlastně kamene. Takže kopí a teď už to bude lehký. Dobrý, kdy to házím, tak mám zakrýt ten crosshair. Co se ho to nezabilo? Ne, jo to nezabilo, ale mého dinoše jo. Dobře, takže Spinosaurus přežil možná ani ne 5 minut. Nevím. Dobře, aspoň vemu maso, ať nějaký je. Nějaký mám. Teďka se dost pro své kopí. Musel vzít. Dobrý, mám ho. Tak, co teď? Tady je ten. Ta želva. A co teď? Asi pojďme na místo, kde chci to mít základnu. I když teď jako přijde mi tam, že tam budeme docela rychle, protože zrychlili chůzi mi přijde. Dopravdy je to rychlejší. A pojďme se podívat do toho nastavení. Tohle. Tak jo, snad jsem nastavil všechno. A pojďme dál. Ta animace chození je dopravdy nová. Ale asi tam se tam ještě vrátím a něco nastavím. A tohle je fotomod? Jo, to je fotomod, dobře. Dobře, tak jo. Na tohle si uděláme samostatné video bych chtěl. Ale to bude až jako za pár dnů, ať se naučím to používat. Protože teď to neumím. Tak jo, snad už je to všechno nastavené. Tady jsou kompíci, to bych mohl zabít, kompíci. Ne, mě utíkaj, to je dobrý. Ne, jeden. A jo, je to nějak co, ať na sil aim assist mi přijde. A teď je vůbec nevidím. Tady, jeden, ne. Oh, hezkej Ankylosaurus. Hezkej. Či tady by měl být někde ten první, nebo druhý, teď už nevím. Tady je první. Ne. A ten druhý, ten bude. Teď nevím. Nevím kde, ale teď asi pojďme i dál. Pojďme pokračovat v cestě. Tak jo, pojďme už dál. Snad jsem nastavil všechno, co je potřeba. Tady opravdu v tomhle videu budu nastavovat, aby to vypadalo co nejlépe a aby to všechno běželo, jak má. Ale teďka už poběžeme na to místo. Tamhle je Megalodon. Mě zajímá, jestli tam doletím fotom. Tak jo, pojďme dál, vyzkoušel jsem to. Oh, Pachyosaurus. Wow, hezká barva. Pojďme, vezmeme fotomod. Ten Megalodon vzadu, no více. Teď v tomhle se budou miniatury dělat hodně dobře, na to se těším. A budou i hezké. Ale teďka pojďme, pokračujeme dál v cestě. Budeme muset přeplávat tu vodu. Takže to bude tvá výzva. I když nevím, tam snad nic nebude. Pojďme dál. Ale jako, ta animace té chůze je hodně dobrá. Jsem si myslel, že něco za mnou běží. Ať zrychlujem. To opravdu vypadá hodně dobře a teď já už prostě naplno běžím. Zastavím se na místě, dobře. Tady ve vodě, teďka tam je něco, není, dobře, napiju se. Ta animace ve vodě je zvláštní, nikdy funguje, nikdy ne, mi přijde. Ale dobře. Tady je Dodo. Čau Dodo. Dobře. Doda tady necháme být. A poběžíme dál. Půjdeme přes tu řeku tady a pojďme dál.
Počkat. To je T-Rex? Kdybychom se podívali na T-Rexe, jak vypadá, to by byl dobrý nápad. Pojďme. Pojďme. Co to je? Já v té vodě nic nejde vidět. Dobře, do vody nejdu. Opravdu já tady nevidím ani se pode mnou, tak. Tady jsou řasy obrovský. Dobře, voda dostala velký upgrade, myslím. Tohle bude sranda, proskoumat oceán a tohle. Ale teďka už pojďme dál. Ale dobře. Tak. Tamhle je ten T-Rex a bojuje s raptory. To by mohlo zabít. Tak. Pojďme se podívat na ten boj. To by mohl zabít. A pak mu zdrhneme. Snad. Doufejme. Nebo to bude naše první smrt. To se uvidí. Ale stejně to leťárku prostě patří a já chci vidět toho T-Rex, ať vypadá utaž. Pojďme se podívat. Bojuje proti dvou raptorům, to zabije. Je fialový nebo to je červená, teď nevím, teď na tu, to nevím. A nebo ne, nebo tu T-Rex to prostě užíme. Teď jsem trochu možná to pokazil, ale dobře. Běžme, zdrhejme. Dobře, ten T-Rex umřel hned, tak co to mi... Že mě doběhl, oni ho zabili. Zdraj, zdraj, udítěj, pospěš si. I když, to by mohla být dobrá náhledovka. OK, v tomhle se naučím. Já, to by opravdu mohla být dobrá fotka, uvidíme. Dobře, dobře, ono z toho hned začne. Běž. Jsem, no tak běž, běž. Dobře. Je. Ale vypadá dobře ten raptor. Co to? Co to tady je, ať ví úplně nahoře, ať ví. Dobře, to je asi seklý. Ale teď jsem zemřel. Jo. Bohužel, naše první smrt. Tentokrát ne chybou, jako nechybou, ale je to moje chyba, tahle smrt. Ale tohle bude lepší spawn, si myslím. Proto, aby jsme tam došli. Přijde toho jenom mě? Anebo se tam hra nějak seká? Já nevím, jestli to opravdu musím po tomhle videu to celý nastavit. Kouknout se na to a budu to muset celý vlastně takhle upravit nastavení. Ale pojďme. Je to kousek. Ale doopravdy běžíme rychleji mi přijde, než v původní hře. Že sice už nemůžeme levelit speed, jako rychlost, a u dinošů myslím, že ani neumě, ne jako u postavy, ale běžíme rychleji. A tamhle jsou ti dva raptoři. To mi je docela štve, ale dobře. Chci se pro ty věci tam dostat. Dobře, pojďme tu vzít tudy. Tudy má. Tady bude, počkej, nebude. Jo, tady je tenhle. Ale, dobře, nevím, co jsi mi vzal. Ale tady je, jo, tady je poznámka. Pojďme. Co to je? A, Rockwell. Ježíš, teďka tady bude mluvit do pozadí. Zase mi něco chtěl ukrát, ale nemám nic. Dobře, já teďka asi budu stíchat, abyste to slyšeli. Stupendous scholar, gallant gentleman, and explorer extraordinaire. It also means that it's entirely possible that I've met some unseemly end on this fascinating but exceedingly dangerous island that I call home. I suppose you could have also stolen it. Or I could have misplaced it. In which case, please proceed to either hang your head in shame or return it to me at once. Whichever is appropriate. Regards, Sir Edmund Rockwell. Lidi, já bych viděl, že to tady ukončíme. Dejte like, odběr a čau. Hej, to by mohla být dobrá miniatura. To by šlo, i když teď se zemřu. Ale dobře, to by mohlo jít. Tak jo, pojďme si pro věci. Tak, teďka se dostat pro věci. Au, ne. Co to? Tam je raptor? Nebo jo, je to raptor, je to raptor. A ve stoku nemůžeme fotomut, dobře. Dobře, to je velká informace, ukáž. Ukáž. To je, je tam raptor. Byl tam raptor. OK, pojďme, běžme. Ne. Je, to by mohla být dobrá miniatura leti. Uvidím, co z toho dokážu udělat. Či tohle. Slow motion, to je co za... Dobře, z toho já můžu natáčet tady v tomhle. Dobře, to se možná někdy bude hodit. Nevím kdy, ale někdy jo. Teď jo, pojďme zas. Teď jo. Pojďme, jdou za mnou.
Já mám zapnutý slow motion. Dobře, fotomod je dobrý, jenom se s ním naučit. Dobře, to chvilku potrvá.